Čauky, já vás vítám u nového videa a tímto videem bych ráda odstartovala novou sérii videí, která bude o autorech a jejich sériích nebo edicích knížek, které od nich vychází. Dnešní video teda bude o Julii Kaplan, což je autorka, která píše romantické knížky a u nás se proslavila zejména sérií Romantické útěky, která vychází u nakladatelství Kosmopolis a naprosto nádherné obálky, které jsou české, takže o těch si ještě určitě něco povíme. A aktuálně jich vydala tedy 8 u nás. Pokud ale jste fanoušky této autorky a baví vás způsob, jakým píše, tak by vám asi neměla uniknout informace, že Julie Kaplinová u nás píše i pod pseudonymem Jules Wake. A pod tímto jménem jí u nás vyšly už 3 knížky. První z nich je Pozdrav z Itálie, potom S láskou z Říma a Nothing Hill pod sněhem. Nicméně vyšla i na slovenskou knížka, která se jmenuje Zasněžená Covent Garden. A já si myslím, že ta bohužel v češtině zatím není. Nicméně, pokud si chcete přečíst knížku ve slovenštině, tak možná na ní mrkněte taky. Tady vám dám ještě tak obálky. A co se týče zahraničí, tak tam těch titulů pod tímto pseudonymem vydala už 12. Myslím, že ta angličtina tady v těch knížkách není nějak těžká, přece jenom je to romantika. Tak si na to když tak mrkněte, protože myslím, že by se vám ty knížky mohly líbit. Co jsem se já bavila s autorčinou agentkou, tak ta nejvíc miluje Spark, což je knížka, která má nádhernou obálku a já se do ní určitě pustím, protože jsem na ní dostala právě takovéhle doporučení od Bru, což je naprosto úžasný člověk, se kterým já jsem se skvěle rozuměla, takže na její doporučení já dám a věřím, že to bude jedna z těch knížek v angličtině, do které se letos pustím. Takže na to se když tak podívejte, je to tedy celkem 12 titulů, nevím, jestli u nás je v plánu, aby vycházely všechny ty další, uvidíme, možná jo, snad jo, doufám, že jo. Takže to by byla Jules Wake a pokud se podíváme na autorčino oficiální jméno Julie Kaplinová, tak tady máme tedy těch 8 knížek ze série Romantické útěky, které já tady teda všechny mám. Už je mám i všechny přečtené, takže o všech můžu dneska mluvit. Dokonce vám můžu prozradit i, co se plánuje dál, takže si počkejte určitě na průběh tohoto videa, kde se to dozvíte. A začneme asi tím, že si řekneme, jak je dobré ty knížky za sebou číst. Ty knížky jsou z volně navazující série. Volně navazující tady v tom případě znamená, že se tam objevují postavy z předešlých knih. Nicméně ty knížky jde samozřejmě číst i samostatně. Pokud jste jako já, taková trošičku jako rybička, co nemá nějakou dlouhodobou paměť, tak taky možná i jedno, jestli ty knížky čtete nějak na přeskáčku nebo ne. Protože já myslím, že kdybych je četla třeba po půl roce vždycky jednu, tak už si dávno nepamatuju, kdo byl a podobně. Nicméně může se vám stát, že pokud to nebudete číst po pořadí, jak to vycházelo, tak si vyspojujete konec nějakého vztahu, který byl v předešlých knížkách. Takže to by byla možná škoda. Co se týče mě, tak já bych vám doporučovala určitě začít po pořadě. Já jsem takhle ty knížky četla, hrozně mi to sedlo a pokud váháte, kterou knížkou začít, tak já myslím, že ta Kavárna je naprosto ideální volba, která nádherně otevírá celou tu sérii. Myslím, že díky tomu poznáte tu autorku přesně tak, jak píše i v těch dalších knížkách a potom už budete vědět, do čeho jdete. Takže já bych vám tu Kavárnu rozhodně doporučila. To, co je u té Kavárny zajímavé, je to, že ona je jako jediná psaná v ich formě, tedy z pohledu hlavní hrdinky. Ale četla se mi úplně stejně dobře, jako třeba právě Pekárna z Brooklynu, což je druhá knížka od autorky, která navazuje na Kavárnu v Kodani. A já vám tady teda teďka dám takový jako seznam, jak to číst za sebou. Takže první byla Kavárna v Kodani, která samozřejmě vypovídá nádherně o Dánsku, máte tam to Hygge, máte tam jako úžasnou hlavní hrdinku Kate, která projde si takovým jako nehezkým rozchodem a rozhodne se vzít práci v Kodani, kdy tam má vyvíst partu novinářů. A ti novináři nejsou, nebo blogerů a novinářů, ti novináři nejsou úplně jako taková nejlepší banda, nicméně časem se samozřejmě spřátelí a s tím nejnerudnějším možná něco začne, možná ne, takže uvidíte, nechte se překvapit, nicméně já myslím, že tady u těch romantik asi je naprosto jasné, jak to skončí. Pokud máte v anotaci jedno mužské jméno a jedno ženské jméno, tak tada. Nicméně tady to knížka to teda celé odstartuje a spousta postav, které v této knížce jsou, se potom začne objevovat v těch dalších knížkách. To je právě případ i druhé knížky z této série, což je Pekárna v Brooklynu, kde se objevuje hlavní hrdinka Sophie, což byla jedna z těch blogerek nebo novinářek z té Kavárny. Takže tady máte její příběh. Myslím, že tam je pár odkazů na to, jak dopadla Kavárna. Takže opět, tady může dojít k tomu vyspoilování. Nicméně tenhle příběh mě strašně bavil. Já jsem v Americe nikdy nebyla, takže pro mě to bylo takové okno do toho, nejenom do Brooklynu, ale celkově do té Ameriky a do té mentality lidí, kteří tam žijí v New Yorku. Takže za mě Pekárna byla zase skvělá. Já vám ten žebříček ale dám až nakonec. Takže tady ode mě teďka se dozvíte takovou nějakou menší recenzi, nicméně potom vám to rozdělím na ty moje nejlepší, na ty moje nejneoblíbenější a vy sami se pak můžete rozhodnout, jestli chcete třeba i ty, co se mi líbily číst, nebo se jim vyhnete.
Takže Pekárna v Brooklynu za mě byla zase fajn. Asi to není taková ta knížka, do které se pustím ještě jednou, což třeba Kavárna byla. Takže asi tak, ale četlo se to dobře a bavil mě ten příběh, takže Pekárna v Brooklynu. Další knížkou je Cukrárna v Paříži, kterou ale můžete číst i jako samostatně, protože ta vám podle mě nevyspojuje nic z těch předchozích dvou titulů. Aspoň teda já jsem to spojení nenašla. Tady je hlavní hrdinkou Nina, která se hrozně hledá v tom životě. Moc neví, čím by se chtěla živit, moc neví, co by chtěla dělat a jde tak jako z práce do práce, z brigády do brigády, až jednoho dne se jí naskytne možnost právě pomáhat na kurzech pečení nebo cukraření v Paříži u nejlepšího kamaráda jejího bratra. Ona se rozhodne, že tam jede, on se jmenuje Sebastian a je strašně nevrlý, nerudný, protože si zlomil nohu a nemůže vlastně nic dělat. Ona mu teda hodně se vším pomáhá, je to taková miloučká knížka a já jsem o ní četla, že je nejslabší z té série, takže jsem k ní přistupovala bez nějakých větších očekávání. Musím říct ale, že to bylo úplně zbytečné, protože mě teda Cukrárna okouzlila a strašně se mi to líbilo, takže já vám ji můžu doporučit, za mě jako paráda, paráda, paráda. A já prostě tu Paříž mám ráda, líbilo se mi tam i proložení těch francouzských slovíček a bylo to takové jako... sedlo mi to do nálady, takže Cukrárna v Paříži byla za mě super. Tady v té knížce se objevuje postava Alexe, což je takový jako rival Sebastiana, který má o Ninu taky zájem, takže jenom toho si pamatujte. A právě tam dojde možná k tomu, že bych vám nerada vyspojovala, o čem je Hotýlek na Islandu, což je čtvrtá knížka. Takže toho si pamatujte. A já jsem ráda, že mě ta Cukrárna nesklamala. Čtvrtou knížkou, a tady pokud nechcete spoilery, tak já vám doporučuji si to video asi stlumit. Já vám tady dole, když tak napíšu spoiler a až to zmizí, tak můžete zase zapnout zvuk. Další knížkou je Hotýlek na Islandu, který právě vypráví o Alexovi, který se dostává z toho, že ho ta Nina jako nechtěla a odjíždí na takovou výzvědnou akci do jednoho malého hotýlku na Islandu, kde poznává naši hlavní hrdinku Lucy, která tam jede po takovém jako dost nevydařeném fópa, který se jí stalo v práci a nechtějí ji nikde jinde zaměstnat. Takže proto ona bere práci v někde nějakém zapadlém hotýlku na Islandu a ta knížka je prostě krásná. Já jsem si ji neskutečně užila a tohle je za mě asi jedna z těch nejlepších knih z této série vedle Kavárny, kterou vám musím doporučit. Takže Hotýlek na Islandu můžete samozřejmě začít i tím, ale víte jak. Já prostě ráda čtu věci po pořadě, takže to. Potom tady máme pátý titul, což byla Pláž v Chorvatsku. Tady je hlavní hrdinkou Medii, což byla jedna ze slečen, která navštěvovala ten cukrářský kurz v cukrárně v Paříži, takže tam se to zase propojuje. A hlavním hrdinou je tady Nick, což je bratr Niny, právě z cukrárny v Paříži, nejlepší kamarád toho Sebastiana, o kterém jsme mluvili. Takže tady opět zase to na sebe trošičku navazuje, objevují se nám tam ty stejné postavy. A já jsem ráda, že ani Pláž v Chorvatsku mě nesklamala, i když to není knížka, do které se budu pouštět asi vícekrát. Takže zase bych ji zařadila tak nějak jako někde mezi do takového jako, nechci říct průměru, ale. Mně se to moc líbilo, to rozhodně nechci, aby vyznělo, že to byl nějaký průměr, to ne, ale není to knížka, do které se budu pouštět znova, takže asi takové hodnocení bych jí přiřkla. Potom tady máme knížku, která, co jsme se bavili s autorkou, byla napsaná tak trošičku jako pod tlakem, protože ona moc nechtěla psát knížky, které se neodehrávají v Evropě. Ten Brooklyn byl výjimka, ale potom vlastně všechny ty knížky se snažila zasadit do Evropy, abyste si i vy tam mohli udělat takový ten Eurovíkend, že se tam jedete podívat, zažijete si to, můžete tam jako jednoduše vycestovat a ne, že jedete přes půlku světa právě Brooklyn, nebo jako tady v případě Čajovny v Tokiu do Tokia, do Japonska. A tahle knížka je teda šestá v pořadí a vypráví o Fioně, což je jedna z těch blogerek, novinářek, kterou jsme měli v kavárně v Kodani, takže se nám to zase trošičku jako propojuje, takhle se nám to krásně vrací. Čajovna v Tokiu za mě určitě nebude jednou z těch mých nejoblíbenějších knížek a jak autorka říkala, tak ona ji právě psala tak trošku pod tlakem, protože ta knížka měla vyjít v době, kdy se měly pořádat olympijské hry v Tokiu, což nakonec, jak víme, kvůli koroně nedopadlo. Nicméně je to na té knížce znát a bohužel to není psáno s takovou tou lehkostí, s jakou jsou psány všechny ty další knížky, takže ta Čajovna za mě byla taková jako na sílu, moc jsem si úplně jako nezamilovala ty hlavní hrdiny, ale jsem ráda, že jsem ji četla, protože zase jsem poznala trošku jinou kulturu a to je na těch knížkách právě perfektní, že vy s nimi můžete cestovat a můžete se nechat nalákat na země, které byste jednou chtěli navštívit a já to na těch knížkách naprosto miluju. Tam ani nejde o to, že dostanete nějaký romantický příběh, který asi možná si už nikdy nebudete potom pamatovat nebo vybavovat, ale spíše dostanete ten pocit, jaké to je být v té zemi, jaké to je poznat ty lidi
a je to něco, co mě fascinuje na těch knihách a co mě na nich baví. Takže v tom i ta čajovna byla fajn, ale jak říkám, není to kniha, do které se rozhodně budu pouštět znova a není to kniha, kterou bych vám z této série doporučila. Potom tady mám další knížku, kterou úplně nevím, jestli bych vám doporučila nebo ne. A to je Chata ve Švýcarsku. Tady jsem měla trošičku pocit, že autorce dochází dech. Nicméně, jako takhle, já asi úplně nejsem největší fanoušek zimních sportů. Samozřejmě jezdím na lyžích, umím na lyžích, je to dobrý. Baví mě jezdit na bruslích, ale třeba běžky, tak to je můj úhlavní nepřítel. A tím, že se to vlastně celé odehrává v té jako kose, ten sníh tam, a já to prostě nějak nemusím, takže mě ta knížka nějak nesedla. Nicméně, co je důležité pro vás, je to, že tady máme novou hlavní hrdinku, která se jmenuje Mina. Ta má sestru, která vlastně oběží v Londýně, ale ona se rozhodne, že z toho Londýna jako po takovém nevydařeném vztahu uteče, což právě zase romantické útěky, tady víte proč. Uteče do Švýcarska za svojí, myslím, že kmotřenkou, která tam vede hotel, a ona tam tak nějak začne jako pomáhat a objevovat krásy a tak. Tady bych řekla, že ta knížka mě bavila v té romantické lince, protože ta Mina je úplně střelená, úplně praštěná. A to se mi na ní líbilo, takže ona si jako z ničeho moc neláme hlavu a líbilo se mi, že se jakoby netopí v tom svém zoufalství, jakože ten rozchod a že je to medializovaný a blablabla. Ne, mně se právě líbilo, že ona je taková jako dost nad věcí a když něco chce změnit, tak to prostě udělá. Takže v tom mě to jako bavilo, ale jak říkám, asi nejsem největší faninka v Švýcarska, no, takže asi tak. No a poslední knížkou, která u nás zatím vyšla, je Domek v Irsku, která vypráví o Hanách, což je právě sestra Miny, kterou jsme viděli v chatě ve Švýcarsku. A ta jednoho krásného dne se rozhodne, že si dá od právničiny pauzu a odjede na 6 týdnů do takové kulinářské školy, která jako by měla otevřít zase nové možnosti a nové dveře. A tenhle příběh mě strašně dostal, hrozně se mě dotknul, strašně se mi líbil, odehrává se na farmě víceméně, což mě je blízké. A je to krásná kniha, která mě fakt jako dojala, dostala, strašně se mi líbila, takže je to jedna z těch, kterou vám musím doporučit jako jednu z těch nejlepších. A tady v té knize se nám objevuje postava Izzy, která, jak se tak jako zmíní, má hrát ve Skotsku. A právě, že další knížka od Julie Kaplan by se měla jmenovat Hrát ve Skotsku, takže já předpokládám, že bude celá ta knížka o Izzy, která i v téhle knize říká, že hledá toho pravého a tu pravou lásku. Takže myslím si, že tam je asi jasné, kudy ten příběh bude směřovat, doufám teda. A těším se na to. No a teď už právě se dostáváme k tomu, co je plánováno dál. Protože my jsme díky Kosmopolis a setkání s autorkou měli spoustu času si s ní popovídat. A ona nám taky spoustu věcí řekla. Takže myslím, že není už velkým tajemstvím to, že bude knížka, která se odehrává v Praze, to, že Praha autorku úplně okouzlila a strašně se jí tady líbilo. Takže to bude jedna z dalších knížek. Nicméně, pokud bychom měli jít po pořadě, tak teda devátou knihou bude právě Hrad ve Skotsku, na který já se nemůžu dočkat. Jakože nemůžu se na něj dočkat. Pak jsme trošku doufali, že ta Praha bude desátá, ale nebude. Protože desátou knížkou bude pravděpodobně Vinařství ve Francii. Jedna knížka z Francie už tady je, což byla ta Cukrárna v Paříži. Nicméně autorka říkala, že tady ta by se měla odehrávat někde na nějakém vinařství. Takže uvidíme. Můj tip na název je právě Vinařství ve Francii. Těžko říct, jestli to tak opravdu dopadne, uvidíme. No a potom by měla přijít Praha, takže 11. knihou z této série by měla být Praha. Očekávám, že to bude Hospůdka v Praze, protože co jiného, že jo? Takže uvidíme. Myslím si, že tady v tom se úplně jako nespletu. No a autorka nám odtajnila i kde se bude odehrávat ten 12. titul a mělo by to být Švédsko. Takže nevím, jestli to bude obchodní dům ve Švédsku. To asi ne, že jo? Ale uvidíme. Na to se teda moc těším. Uvidíme, kam to zasadí autorka, do jakého prostředí konkrétně. Ale jsem ráda, že už takhle jako známe, co bude dál. A teď už jenom, aby to napsala a teď už jenom, aby to vyšlo. A hrozně se na to těším. Opravdu mi tato série nesmírně sedla, protože já úplně nevyhledávám ty romantiky jako takové. Víte, že já mám radši to fantasy, případně nějaké thrillery a podobně, ale tady mi ta romantika neskutečně sedla právě díky tomu cestování, díky tomu objevování těch nových zemí a neskutečně mi to jako přirostlo k srdci. Mým takovým velkým přáním je, že by mohla být i knížka z Barcelony, nebo ze Španělska, nebo Katalánska, když už chceme takhle trošku konkrétněji, protože Barcelona je pro mě totální srdcovka a já se modlím, že jednou se tam podíváme i s romantickými útěky, takže tak.
Potom tady mám ještě jednu věc a to jsou naše české obálky, protože my jsme se právě s Julí Kaplinovou bavili, které obálky se jí líbí nejvíc. Jelikož ty obálky jsou v každé zemi jiné a ona říkala, a myslím si, že to nebylo takové, to jakože říkám to všem, že ty české se jí líbí nejvíce a mě taky. Já když jsem se podívala na Goodreads, kde najdete právě ty obálky zahraniční, tak musím říct, že ty naše jsou prostě skvost a jsou nádherné. Má je nesvědomý Brabby Kate, já vám ještě tak odkaz na její profil hodím dolů, podívejte se na její tvorbu, protože to je prostě nádhera, to je prostě, podívejte se na to. Z toho máte úplně nádherný pocit, ty knížky jsou fakt vymazlené a krásné, takže já mám z toho obrovskou radost. No a pokud máte lehké OCD jako já a vadí vám, když ty knížky neladí hřbety ve vaší knihovně, tak pro vás mám důležitou informaci, kterou jste možná nezaznamenali, ale o které je podle mě důležité si říct, protože pro mě to byla věc, o které jsem nevěděla a když jsem se jí dozvěděla, tak mé srdíčko zaplesalo. A to je, že Petra Lásková, která je redaktorkou těchto knížek, nebo jednou z redaktorek těchto knížek, dělá svou práci naprosto geniálně. A já jsem hrozně ráda, že je to člověk, který je na správném místě a který vnímá tyto věci úplně stejně jako já. Protože pokud máte tyto knížky doma, tak asi víte, že tady takhle pod jménem autorky je takový proužek s malým obrázkem z těch obálek. No a Kavárna v Kodani to jako jediná nemá. Pokud máte doma první vydání, tak tam ten proužek prostě není. Nicméně Petra si řekla, tak to ne. A v dotisku už to je. Takže pokud si pořídíte dotisk Kavárny v Kodani, tak už tam ten proužek je a ty knížky vám budou sedět k sobě. A pro mě to bylo jako, děkuju Péťo, děkuju. Právě si zlepšila můj život asi o 1000000%, protože tohle jsou přesně věci, které já nevím proč, ale strašně mi na nich záleží. Takže proužek už tam je. Pokud budete schánět knížku s proužkem, tak je to dotisk Kavárny v Kodani. Potom už ho mají všechny. Sice Pekárna v Brooklynu ho má takový jako dost nevýrazný, ale je tam, což si myslím, že je důležité. A za mě jako fakt super a děkuju Peť. No a na závěr tohohle videa se pojďme podívat na ten můj žebříček. Pokud jste už koukali ke mně na Instagram, tak tento žebříček už jste asi viděli. Nicméně vím, že spousta z vás Instagram nemá, nebo vás prostě nebaví tam trávit čas a pustíte si radši jednou za týden nějaké jedno video o knížkách. Tak já bych tady jenom chtěla uvést na pravou míru, že já jsem neudělala úplně žebříček. Nevím, jestli bych ty knížky zvládla porovnávat takhle moc mezi sebou, ale udělala jsem takové tři kategorie, do kterých ty knížky zařazuju. První z nich jsou knížky, které si rozhodně přečtu ještě jednou, které naprosto miluju, které vám už doporučuju, které by si podle mě měli přečíst všichni. I ti, co nevěří na lásku. Já si myslím, že vás to pohladí a že se vám to možná bude líbit. Nevím. A mezi tyto knihy bych rozhodně zařadila první knihu od autorky, což je Kavárna v Kodani, která mě prostě dojala, dostala a no, rozhodně se musím podívat do Dánska, do Kodaně, protože to je nádherný, nádherný. Druhou knížkou je samozřejmě Hotýlek na Islandu, protože zase Island, to je něco, co mě láká už úplně od malička. Pamatuju si, že jsem seděla u nějakého nad Geo Wild nebo něco takového, nějakého pořadu. A tam povídala o Islandu, jak jsou tam ty sopky, jak jsou tam ty ledovce, jak jsou tam ty prameny teplý. A prostě já úplně, mě bylo asi 6. Já jsem seděla u té obrazovky, čučela jsem na to a říkala jsem, tam já se jednou podívám. Načež v té reportáži bylo něco ohledně právě polárních září. A já jsem byla jako úplně lapená a věděla jsem, že tam já jednou, ne že budu bydlet, ale že se do toho místa zamiluju a že ho musím vidět. Takže Hotýlek na Islandu opět. Zase se mě to strašně dotklo a hrozně se mi to líbilo, takže ten vám taky doporučuju, jakožto jednu z těch knih, do které já se pustím určitě někdy ještě jednou. A třetí z nich je Domek v Irsku, který mě zase chytil tou romantickou linkou a tím, že hlavní hrdinka rozhodně nebyla hloupá, naopak všechno to do sebe hrozně hezky zapadalo a líbilo se mi, že to nebylo o tom, že ona jede na kulinářskou školu, neumí vařit a vlastně se z ní stane nějaká hvězda. Vůbec ne. Ona prostě zjišťuje, že proto třeba nemá ten cit, což já se s ním strašně ztotožňuju, protože cit pro vaření taky nemám. Nebo spíš to nadšení pro vaření nemám. A ten Domek v Irsku mě jako nesmírně chytil, takže ten vám taky můžu doporučit. A za mě super kniha a těším se, až si ji dám třeba za rok, za dva ještě jednou. Potom tady mám druhou kategorii knížek a to jsou knížky, do kterých se pravděpodobně po druhé už nepustím, ale jejich čtení jsem si opravdu užila. Takže je to rozhodně Pekárna v Brooklynu, která za mě perfektní. Za mě perfektní romantická linka, která pojednává možná i o tom, jak na vás nahlíží společnost, pokud máte trošku víc peněz a jak k vám přistupuje a jak je to jako nepříjemné a podobně. Takže zase trošku jiný příběh oproti těm všem ostatním. Takže Pekárna v Brooklynu za mě moc fajn. A druhou knihou, kterou tady mám, je samozřejmě Cukrárna v Paříži, která mně se moc líbila. A když tak nad tím přemýšlím, tak se možná časem přestěhuje do té kategorie knih, které budu číst ještě jednou, protože
vzpomínám si na to, že ta kniha mě fakt jako chytla a nepustila. Takže Cukrárna v Paříži, zatím ji mám tady, doporučuji vám ji, ale není to za mě třeba taková pecka jako Hotýlek na Islandu. A jako poslední z této kategorie, tady mám ještě Pláž v Chorvatsku. Já tím, že jsem to Chorvatsko nikdy jako neměla moc ráda, nějak mi to nepřirostlo jako k srdci. Ale nikdy jsem tam nebyla, takže nevím, proč to tak jako mám, ale prostě nikdy mi to nebylo nějak blízké. Tak ta Pláž v Chorvatsku mě prostě jako dlouho trvalo, než jsem se do toho jako začetla, než mě to chytlo. Ale potom už to jelo a asi jsem si sedla s hlavní hrdinkou, protože Medii hodně kreslí a maluje a to mě prostě bylo blízké. Takže Pláž v Chorvatsku asi proto je tady v této kategorii. No a pak tady mám kategorii, kterou jsem pracovně nazvala Kdybych to nečetla, tak nelituju. A to je teda Čajovna v Tokiu a Chata ve Švýcarsku. Tohle za mě byly knížky, které nějak jsem měla pocit, že už jim dochází ta šťáva. Že už mě to třeba nebaví tolik to čtení. Nicméně je možné, že se to stalo díky tomu, že já jsem ty knížky četla víceméně hnedka za sebou. Od Cukrárny v Paříži až po Domek v Irsku, což je celkem 5 knížek, nebo 6 knížek, 6. Já jsem je četla v rámci asi 2 týdnů. A je možné, že tady u těch knížek už docházelo dech i mě, i autorce, nevím. Ale nějak mi tyhle 2 sedly asi nejmíň, takže proto jsou v této kategorii. Ale rozhodně to neberu jako zbytečně strávený čas u knihy. Bavilo mě to, užila jsem si to, ale ne tak moc jako ty předešlé knížky od autorky. No tak jo. Tak jsme projeli 8 knih. Já doufám, že jste si tohle video užili. Doufám, že jste nečerpali nějakou inspiraci na to, co číst, pokud hledáte hezký romantický příběh, který není nijak náročný. Myslím, že na to léto je to ideálka, kdy se od toho odpočinete, možná i si trošku zacestujete, pokud nemůžete třeba cestovat fyzicky, nebo načerpáte inspiraci na to, kam se podívat. Takže já třeba teďka doufám, poletím do Paříže, protože mě ta knížka prostě inspirovala k tomu zase tam jet a zase se tam podívat po těch krásných památkách, po tom krásném městě a ochutnat všechny ty skvosty v těch cukrárnách a pekárnách a už se nemůžu dočkat. Takže za mě ty knížky fungují i jako takový katalyzátor toho někam jako konečně vycestovat, někam jet, něco zase poznat a něco navštívit. Takže doufám, že to bude fungovat takhle i u vás. Modlím se v tu Barcelonu, protože já si myslím, že tam by autorce to strašně sedlo. Jak by mluvila o té paeje a jak by navštívila Park Güell a jak by prostě viděla ty krásné stavby od Gaudího a ta Barcelona je jako totálně moje srdcové město a věřím, že jednou se tam autorka s námi podívá. Budu moc ráda, když mi do komentářů dolů napíšete třeba, jakou knížku byste chtěli od ní číst vy, kam by nějaká další hlavní hrdinka měla utéct, já nevím, třeba Řecko nebo Norsko. Dejte vědět, co za vás je takovou zajímavou destinací. Pro mě je to ta Barcelona, jak už jste asi pochopili. Takže tak, i když tomu Řecku bych se asi taky nebránila. To je taky jako moje velká srdcovka, no. Takže uvidíme. Budu moc ráda, když mi tam necháte i zprávu o tom, jakou knížku jste už třeba četli, jaká se vám líbí nejvíc, jestli ten žebříček máte úplně stejný jako já, nebo ne. A myslete na to, že každá odpověď je správná. Každý má jiný čtenářský vkus, každému sedne něco jiného, takže nebojte se mi napsat, že prostě Hotýlek za vás byl úplně jako mizérie, ale že Čajovna byla perfektní. Já váš názor rozhodně budu respektovat a budu se na něj těšit. Takže mi to když tak napište do komentářů a budu ráda, když se nám tam rozjede taková trošku diskuze. Já věřím, že si najdu zase čas na to odpovědět potom vám všem na ty komentáře, takže budu ráda, když tam nějaké necháte. Pokud se vám tento první díl nové série videí líbil, tak budu ráda, když mi to napíšete taky dolů, protože mám v plánu jich udělat docela dost. Na Instastories jste asi viděli už autory a série, o kterých bych ráda natáčela videa. A myslím si, že jednou z těch dalších rozhodně bude Susan Collinsová a Hunger Games, protože to univerzum mě jako fascinuje a baví. Takže věřím, že to by mohl být další díl. Pokud budete mít tip na to, co byste chtěli ode mě vidět, jaké univerzum, jakého autora mám shrnout, tak mi to napište taky dolů. Teďka mám pocit, že jsem vám řekla, že mi tam toho můžete napsat strašně moc, takže asi tam budou takové jako dlouhé zprávy, ale to já mám nejradši. Takže klidně se rozepište, pokud máte čas, budu se na to moc těšit. No a pokud byste mě chtěli ještě více podpořit, tak když tak dejte dole like, odběr, můžete video sdílet, pokud se vám třeba líbily romantické útěky, chcete dostat více mezi své přátelé, tak s radostí sdílejte tohle video a můžete si taky nakoupit něco na Rači e-shopu, případně mě můžete podpořit i přes Patreon, odkaz na všechno budete mít dole v popisku videa. Já moc doufám, že jste si dnešní video užili a uvidíme se u nějakého dalšího. Mějte se krásně a čau kipa!